Já vás vítám, milí posluchači, 29.6.2022 a dnes se zaměříme na téma nelegální migrace. Je to téma, které nesmíme opomenout, i když se samozřejmě upozaďuje, je tady jiné téma, které frčí takzvaně a samozřejmě zde se dějí pod pokličkou věci, takže nějaká ta oficiální čísla a zprávy z Itálie a na evropském měřítku. Posléze vám pustím aktuality ze dnešního dne, které publikoval na svém facebookovém profilu Tomio Okamura, předseda SPD. Přeji pěkný poslech v Itálii a nejenom v Itálii. Takže já začnu tradičně na stránkách italského ministerstva vnitra. Jsem si dohledala graf, který znázorňuje situaci nelegálních připlutí po moři do Itálie. A celkem jsem se podivila, jelikož je již po 19. hodině a italské ministerstvo vnitra nebylo schopno dodat dnešní data. Je tam nejnovější graf ze včerejška, tedy jsou to data k 8. hodině raní 28. června 2022. A jsou zde samozřejmě komparace 3 roků, takže dnešní situace je taková, že od ledna 2022 do včerejšího rána tímto způsobem, nelegálním způsobem přes moře, se dostalo do Itálie 26 922 migrantů. Za stejné období v minulém roce to bylo 19 893 a v roce 2020 6715. Když se podíváme na komparační graf měsíců, tak můžeme se podívat na červen, je 29.6.2022, a již zde vidíme, že i tentokrát je tento rok výskyt nebo připlutí nelegálních migrantů vyšší. V červnu, jak jsem již říkala, tedy připlulo do včerejšího rána do Itálie 7441 migrantů. Minulý měsíc to bylo 8720 a je to mnohem více než v předešlém roce. Je to prakticky skoro o 2000 osob, co se týče června, a tento červen ještě neskončil. A v měsíci květnu to bylo o 3000 osob více než minulý rok. No a podíváme se na etnické uskupení, takže tentokrát vede Bangladéš 4606 osob. Na druhém místě je Egypt 4155, Tunisko, kam jezdíte na dovolenou, 3807 je na třetím místě. A pak jsou další státy, jako je Afghánistán, Sýrie, Pobřeží slonoviny, Eritrea, Irán, Guinea, Sudan a další. Takže tak toto vypadá, co se týče dat, oficiálních dat. No a můžeme se podívat třeba do novin, tak když si vezmeme například deník Il Tempo, italský deník, tak včera 28. června 2022 publikoval článek s názvem Migranti, vylodění pokračuje bez přestání.
Počty se neustále zvyšují, příjezdy, které se násobí teplým obdobím, horkem a méně bouřlivým mořem než v zimě. Dále se mluví o obecné lhostejnosti, nahlédnutím do statistického dashboardu, který denně zpracovává ministerstvo vnitra, to jsme si zrovna řekli. Je však zřejmé, že pokud se trasa neobrátí, překročí na konci roku 2022 celkový počet příjezdů 100 000 jednotek. Velmi vysoké číslo, téměř dvojnásobné ve srovnání s předchozím rokem a trojnásobné ve srovnání s rokem 2020. No a mluví se o Sea-Watch 4, která přistane na Sicílii v Porto Empedocle v provincii Agrigento s 299 migranty. To je neziskovková loď samozřejmě, neziskovky, ty už zase znova rejžují peníze. Tuto poznámku si samozřejmě nemohu odpustit. No a po dnech čekání právě jim včera večer, neboli předevčírem, jelikož článek byl psán včera, takže předevčírem dorazilo povolení, teda vylodění právě pro tuto humanitární loď na přístav Empedocle na Sicílii. Takže byla další nutná nebo naléhavá lékařská evakuace a při pohledu na hlídkový člun pobřežní stráže někteří migranti skočili do vody v naději, že budou převezeni na břeh. K tomu vysvětlila německá neziskovka, že jejich posádka a pobřežní stráž všechny zachránili. Je skandální, že lidé dostávají právo na bezpečný přístav pouze tehdy, když jsou v ohrožení života. Dlouhé a vyčerpávající čekání nutí lidi znovu riskovat své životy v zoufalém pokusu o vylodění. To je písnička nevládní organizace německé neziskovky, kterou všichni moc dobře známe. No a podíváme se například do tiskové agentury ANSA Mediterráneo, takže zde vidím studii nebo statistiku, co se týče migrantů, takže včera se tam psalo, že loňský rok byl charakterizován významným mezinárodním vývojem, který vedl k třetinovému nárůstu žádostí o azyl v EU z 648 tisíci žádostí o mezinárodní ochranu, čímž se vrátil na předpandemickou úroveň. Uvedla to výkonná ředitelka agentury EU pro azyl Nina Gregory při prezentaci zprávy o azylu 2022. V prvních měsících letošního roku jsme zaznamenali nejvyšší počet měsíčních žádostí od uprchlické krize v letech 2015 až 2016. Vysvětlila Gregory a zdůraznila, že třemi hlavními faktory tohoto nárůstu jsou vykořisťování migrantů běloruským režimem, převzetí moci Talibánem v Afghánistánu loni v létě a válka na Ukrajině. V prvních měsících roku 2021 zůstal počet žádostí téměř stabilní. K polovině roku začaly žádosti přibývat a vrcholy zaznamenávaly v měsících září a listopadu 2021. To je to, co čteme ve zprávě EUAA. To je zkrátka vlastně tohoto evropského orgánu nebo té agentury pro azyl. Takže
Tyto dva vrcholy jsou z velké části výsledkem zvýšených požadavků ze strany Afgánců a Syřanů, včetně četných opakovaných požadavků ze strany Afgánců. Největší skupinu žadatelů v roce 2021 představovali Syřané se zhruba 117 tisíci žádostmi v zemích EU, následováni Afgánci, kteří podali 102 tisíc žádostí. Tato dvě občanství s odstupem následovali občané Iráku 30 tisíc, Pákistánu a Turecka po 25 tisících a Bangladéše 20 tisíc. Co se týče hostitelských zemí, nejvíce žádostí o azyl obdrželo Německo 191 tisíc, následované Francií 121 tisíc, Španělskem 65 tisíc a Itálií 53 tisíc. Takže to byla taková zpráva o situaci v celé Evropě. Ono, když se podíváte na titulky různých článků v italských denících, tak tady máte například zatím, zase zůstanu u té ANSI, tak tady máte například 18.6.2022 migranti, další vylodění v Lockridge připlulo jich 137. 19.6. další tři vylodění na Lampeduze, dalších 123 migrantů. Pak tady máte 21.6. migranti, další vylodění během 12 hodin v oblasti Crotone připlulo 150 migrantů. No a 24. další vylodění na jihu Sardinie připlulo 12, potom máme 27.6. dvoje vylodění zase u Crotone 149 a tak dále. Pak tady máme například ještě dál 27.6., takže v Kalábrii ještě 108 v Rochella. A toto jsou prostě pouze názvy článků v této tiskové agentuře ANSA. Samozřejmě potom těch článků je více v ostatních médiích. Podíváme se například na článek v Il Giornale ze dneška, tedy ze 29. června 2022, kde se píše o nákazách mezi migranty. A je to důvod, proč se COVID rozšířil do přijímacích center. Nedostatek distancování, píšou, nemožnost izolace a chybná logistika při přesunech. Příčiny, které během pandemie vedly k nárůstu infekcí COVID mezi migranty. A v tom Il Giornale to píše Francesca Galici. Já tady cituji, nákaza mezi migranty. To je důvod, proč se COVID rozšířil do přijímacích center, jak bylo řečeno v Perexu, chaotické přesuny a nedostatečná pozornost věnovaná prevenci. To by spolu se špatným očkováním byly příčiny, které uprostřed pandemie způsobily propuknutí a vznik zhluku v přijímacích střediscích pro migranty po celé Itálii. V mnoha případech je nemožné udržet vzdálenost, ještě horší je izolovat pozitivní případy, kdy prostory nejsou dostatečné a s následnými kontakty a nákazami. V posledních dvou letech tyto podmínky fungovaly jako vzpruha a přijímací střediska se také stala zdrojem nebezpečí pro operátory a policii, kteří tam pracovali. Stačí sledovat zprávy za poslední dva roky a najít zprávy o ohniscích a infekcích v hotspotech, CPR a přijímacích střediscích, které se často ocitly v situacích velkého přebytku hostů.
situace již známá v mnoha realitách, zejména v jižní Itálii, která detonovala, jak by se dalo říci, během covidu, během níž instituce nepodnikly kroky, aby požádali manažery, aby respektovali, což je nemožné, bezpečnostní distancování a izolaci pozitivních subjektů. Svědectví tohoto typu pocházejí z různých částí Itálie. Noviny Domani ve vydání na novinových stáncích dne 29. června, tedy dnes, informovali o některých operátorech v Toskánsku, kteří hlásili epizody, které nastaly během vyvrcholení pandemie. Existuje mnoho center, která byla umístěna do karantény, například v Borguntu se během určitého období rozvinulo ohnisko s 22 nakaženými hosty, řekl zdroj deníku. A dodal, že vypuklo u nás ve velkém centru v Caletanzano, jeden v Sesto Fiorentino, další uvnitř bývalého správy Florencii, který je největší v Toskánsku s plnou kapacitou 130 míst. Navíc k ním k různým skupinám, které se vyvinuly v rámci uvítacích apartmánů v celé provincii Florencie. Pozitivní vylodění migranti. Co se děje? Takže tomuto deníku Il Giornale, naopak Alberto Liegio, provinční generální tajemník odborového svazu Italia Celere, sekce Trapani vysvětlil. Z Pantelerie jsou převáženi pouze subjekty s negativním testem na rychlý výtěr, provedený při vylodění. Tato procedura samozřejmě nemůže zaručit, že ti samí, kteří byli v těsném kontaktu na lodích a na břehu s pozitivními subjekty, se v následujících dnech nestanou pozitivními na COVID. To se stávalo často a nejen v Trapani. Všichni pozorovatelé a další orgány se tím vystavují nebezpečí, že s nimi přijdou v důsledku prováděných operací do styku, uzavřel zástupce odboru. Příklad toho, co Alberto Liegi vylíčil, lze nalézt v tiskové zprávě, vydané 28. srpna 2021 odborovým svazem Italia Celere, která informuje o případu KK, migranta, který přistál v Pantelerii 7. srpna loňského roku. Když dorazil na ostrov, byl podroben rychlému výtěru, byl negativní. Z tohoto důvodu byl o týden později převezen na motorovou loď do Trapani spolu s dalšími cizinci, kteří si dosud našli ubytování v kasárnách Barone. Na konci procedur fotosignalizace byl umístěn do karantény na 10 dní v Salemi u Trapani na Sicílii. Na konci karantény byl 23. srpna opět podroben antigenním testům pracovníky ASP Trapani negativní výsledek, ale následujícího 28. srpna s ohledem na čártrový let, který by ho převezl zpět do Tuniska, byl 24-letý mladík podroben molekulárnímu výtěru v CPR v Trapani, kde byl od 24. srpna pozitivní výsledek. Komuniké hovoří o nepřetržitém míšení, ke kterému dochází během fází přesunu mezi cizinci, kteří dokončili karanténu a cizinci, kteří právě přistáli. Situace, která je v tiskové zprávě ze dne 28. srpna 2021 definována jako časovaná bomba pro zdraví pozorovatelů a pro provozovatele řídícího orgánu CPR i pro cizince samotné. Mnozí jste možná zaznamenali, co se stalo minulý pátek, a to bylo opravdu něco neskutečného. Ten způsob, vlastně, jakým byl veden útok migranty na pašerácké hranice, když se to tomu tak může říct, i v Melille, enkláva, španělská enkláva u Maroka, tam byl obrovský vlastně útok, dá se říct, na tyto hranice, způsobený mnoha nelegálními migranty, speciálně ze subsaharské oblasti.
Podívejme se, co o tom píše focusafrica.info. Takže zde mluví o tom, jak se v tomto článku vyjádřil k tomuto problému Sanchez. 28. června 2022 to na Focus Africa napsala Antonella Napoli. Španělský premiér Pedro Sanchez obhajuje způsob, jakým marocká a španělská policie minulý pátek zatlačila imigranty v Melille, když se pokusili překročit hranici, aby se dostali do španělské enklávy v severní Africe, a definuje pokus o překročení hranice, při kterém zemřelo 23 lidí, podle oficiálních zdrojů ve srovnání s 37 hlášenými nevládními organizacemi na místě. Útok na hranice Španělska. Musíme si pamatovat, že mnoho těchto migrantů zaútočilo na hranice Španělska s sekerami a háky, řekl Sanchez v rozhovoru pro Associated Press v Madridu v předvečer summitu NATO. Mluvíme o pokusu o útok na plot, který byl evidentně proveden agresivně, a proto španělské státní bezpečnostní síly a marocké stráže bránily hranice Španělska. Trvá na svém španělský premiér. Byl to skutečný represivní akt bezprecedentního násilí, zatímco zranění zůstali trčet mezi těly mrtvých bez pomoci. Fakta, která prokazují systematické porušování lidských práv státem, který se rozhodl hrát roli proti migrační policie jménem Španělska výměnou za financování outsourcované správy vnějších hranic Evropské unie, píšou ve Focus Africa. Samozřejmě uvidíte, nebo můžete se dočíst další informace, zejména o neziskovkovém sektoru, který samozřejmě tuto migraci podporuje. Takže toto, jak vidno, tento názor samozřejmě je jasný, odkud vítr vane. Ty valící se masy, jestli jste někdo viděl to video, tak je to úplně něco hrůzy strašného, opravdu s těma tyčema, hákama, všem možným, jako říká se, že jich bylo asi 2000. Jak někdo může podporovat imigraci takovýmto způsobem, tak to opravdu nikdy nepochopím. A nyní se podíváme, co k tomuto tématu bude na stránkách Vatikán News. 28. června 2022 zde byl publikován následující článek s titulkem Smutek papeže kvůli smrti migrantů v Melille a Texasu. Ve dnešním tweetu, to znamená včerejším 28.6.2022, papež František vyjádřil smutek v souvislosti s nedávnými dvěma tragédiemi, které se týkaly migrantů v Melille a ve Spojených státech, modlí se za oběti. Papež vzývá Pána, aby otevřel naše srdce a aby se tato neštěstí už nikdy neopakovala. Na stránkách Vatican News to publikovala Adriana Masotti. V uplynulých dnech se ve zprávách objevila realita přistěhovalectví prostřednictvím dvou dramatických událostí, které si žádají reakci mezinárodního společenství. Papež František ve svém raním tweetu píše: se zármutkem jsem se dozvěděl o tragédiích migrantů v Texasu a Melille. Modleme se společně za tyto naše bratry, kteří zemřeli v naději na lepší život, a za nás, aby Pán otevřel naše srdce a tato neštěstí se již nikdy neopakovala. Komece, objasnit, co se stalo, a respektovat lidskou důstojnost.
Tragédie v Melille na hranici mezi Marokem a Španělskem, označovaná jako masakr, se odehrála minulý pátek v důsledku tlačenice, která následovala po pokusu asi 1500 afrických migrantů dostat se do španělské enklávy, bylo ušlapáno nejméně 23 lidí. Brutální odmítavá reakce rabátských policejních sil je předmětem polemik a protestů alžírské vlády proti Maroku, které je obviňováno z toho, že hraje roli policisty při ochraně hranic Evropské unie. Nevybíravé použití síly odsoudila Komise biskupských konferencí Evropské unie, která ve své komuniké vyzývá k nezávislému vyšetřování a připomíná potřebu řádného dodržování práv migrantů a uprchlíků a identifikaci oprávněných žadatelů o azyl. Reakce španělských biskupů důrazně reagovali také biskupové z podkomise Španělské biskupské konference pro migraci a lidskou mobilitu, kteří vyzvali k humánním krokům při řešení této nové krize. Biskupové vyjadřují lítost nad ztrátou lidských životů a vyzývají úřady, aby objasnili, co se stalo, a přijali vhodná opatření, aby se podobné události neopakovaly. Hlas občanské společnosti. Mnoho národních i mezinárodních organizací občanské společnosti se ozývá, mezi nimi v Itálii například Coordinamento Nazionale Comunità di Accoglienza, akronym je CNCA. Jednomyslně volají po novém evropském paktu, který by umožnil příchod lidí na kontinent bezpečnými cestami, jak je tomu v případě ukrajinských uprchlíků. Velmi závažné události, k nimž došlo k Melille, znovu tragicky poukazují na nepřiměřenost a nedostatek lidskosti a spravedlnosti, které charakterizují evropskou migranční politiku. Uvádí se v prohlášení. Zvyšování zdí před těmi, kdo migrují za svobodou a slušnou nadějí na život, může vést pouze k porušování zákonů a práv a k tragédiím, k jakým neustále dochází ve Středozemním moři u bran Evropy. Masakr migrantů v Texasu. Nákladní auto, které se stalo rakví pro 46 migrantů, opuštěných asi 240 kilometrů od mexických hranic a 16 přeživších, tak lze popsat hrůznou epizodu, k níž došlo v noci na dnešek, tedy z předevčíra na včerejšek. A stalo se to v texaském městě San Antonio. Všichni byli namačkáni ve vozidle při teplotě kolem 40 stupňů. Probíhá vyšetřování svěřené americkému ministerstvu vnitřní bezpečnosti. Zatčeny byly tři osoby, jejichž podíl na tragédii, která je považována za nejhorší z tragédií spáchaných obchodníky s lidmi na území USA, je stále neznámý. Takže toto je vyjádření k těmto věcem, k tomuto tématu, co se týče této masivní migrace. Pro nás nelegální migrace a také neomluvitelné, protože je to biznis, na kterém vydělávají obchodníci s lidmi. Pro tyto obchodníky ti lidé nic neznamenají, pro ně nemají žádnou hodnotu, lidskost. Pro ně jsou pouze peníze, zboží a je jim úplně jedno, že jim slibujou hory doly někde,
kde, jak sami vidíte, opravdu ty poklady na ně nečekají. Naopak obyvatelé Evropy se potýkají ve velkých problémech vůbec, co se týče samotného přežití, a tak je naprosto nemyslitelné si stále uvalovat na bedra, na sociální systém, který má sloužit především vlastním občanům jednotlivých států, občanům, kteří platili daně, kteří pracovali, kteří se podíleli na rozvoji vlastní země a dostali se do potíží různého typu, které mohou být způsobeny právě jako v tomto období různými politickými rozhodnutími, které své vlastní občany obětují ve jménu smyšlené morálky se zahraniční politikou například, a nestarají se o to, aby občané vlastní země mohli vůbec z výplaty vyžít. Takže nemůžeme mluvit o nějaké podpoře takovéto masivní, nekontrolované a nekontrolovatelné migrace někam, kde není pro tyto lidi uplatnění a není pro ně, tak jak psali v článku, naděje nějaké svobody, protože zde končí v rukách různých mafií, které je budou využívat ke kriminální činnosti, a určitě to nebude pro ně lepší život. Podpora nelegálního chování, nelegality, ilegality není akceptovatelná. Nikomu není lhostejný osud lidí, kdekoliv se vyskytují, ale ve všem je vždy potřeba používat zdravý rozum. A bohužel ne každému se může vždy vyhovět. Když už jsme v tom Vatikánu, tak se podíváme ještě na jeden dnešní článek a titulek zní: Papež, denně nosím v srdci drahou a zmučenou Ukrajinu. Po dnešní polední mariánské modlitbě svatý otec opětovně vyzval k pomoci trpícímu ukrajinskému národu a k dialogu o tamní situaci. Upozornil na první číslo měsíčníku L'Osservatore Romano, věnovaného lidem z ulice, kteří ho na svatopeterském náměstí poprvé nabízeli, a jmenovitě pozdravil poutníky z České republiky, kteří doprovodili svého arcibiskupa při převzetí pália. Takže stále Vatikán News a cituji: Denně nosím v srdci drahou, zmučenou Ukrajinu, kterou nadále bičují barbarské útoky, jako byl ten, který nedávno zasáhl nákupní středisko v Kremnčuku. Modlím se za to, aby tato šílená válka již brzy dospěla ke svému konci. Znovu vyzývám k tomu, abyste neúnavně pokračovali v modlitbě za mír. Kéž pán otevře cesty k dialogu, které lidi nechtějí anebo nedokáží nalézt. A nezanedbávejme pomoc ukrajinskému obyvatelstvu, které velmi trpí, vybízel papež František. Poté poukázal na bezdomovce, kteří dnes poprvé na náměstí roznášeli nový měsíčník deníku svatého stolce L'Osservatore Romano, redakčně utvářený spolu s lidmi z ulice.
Papež vyzdvihl toto pěkné dílo, které vyšlo z dola jako projev marginalizovaných lidí a konečně mezi jinými poutnickými skupinami jmenoval také drahé poutníky z České republiky. Takže toto bylo ve Vatikán News dnes a my doufejme, že co se týče tak drahé zmučené Ukrajiny v papežově srdci, že se bude jednat a dělat vše proto diplomatickými silami, aby se tyto konflikty ukončily a bylo tím zachráněno obyvatelstvo nejenom Ukrajiny, ale všude, kde se vlastně bojuje, anebo lidé, kteří trpí dopady právě, které jsou v souvislosti s tímto konfliktem. A může to být i například to neskutečné zdražování a nedostatek některých produktů a tak dále a tak dále. Takže tím bych ukončila reportáž z Vatikán News. A nyní vám pustím převzatý pořad z Facebooku Tomia Okamury a jsou to dnešní aktuality. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s dnešními aktualitami. Vyzýváme vládu, aby během předsednictví v Evropské unii hájila české zájmy, nikoliv ty bruselské, a aby usilovala o zlevnění energií a konec Green Dealu a emisních povolenek. Od pátku převezme česká vláda na 6 měsíců předsednictví v Radě ministrů Evropské unie. Bude to v situaci, kdy vládou Petra Fialy otřásá skandál s napojením vládního hnutí STAN na korupčníky a na organizovaný zločin. Bude to také v době, kdy současná Fialová probruselská vláda je jednou z nejhorších v Evropě, co se týče pomoci občanům, firmám, živnostníkům a pracujícím rodinám s dětmi, zvládnout růsty cen a zajištění naší energetické bezpečnosti. Rovněž vládou zvolené priority českého předsednictví, zejména zvládnutí uprchlické krize z Ukrajiny a poválečná obnova Ukrajiny, neukazují na snahu české vlády využít předsednické pozice k prosazení a ochraně českých národních zájmů. A tady bych upozornil, že tu prioritu poválečná obnova Ukrajiny, to znamená, aby Česká republika financovala poválečnou obnovu Ukrajiny a aby jsme tady přijali neomezené množství těch migrantů z Ukrajiny, tak to dala Fialová vláda jako prioritu číslo jedna pro předsednictví České republiky Evropské unii. Takže vidíte, jak oni mají úplně převrácné priority. Oni na první místo nedají prioritu nějakou na zlepšení životů českých občanů, jako říká SPD, aby se usilovalo o zlevnění energií, tím pádem i zlevnění potravin, pohonný mot a tak dále. Podle názoru hnutí SPD by současná vláda měla mít jako jednu ze svých priorit zasadit se o udržitelnost nízkých cen energií, o otevřením jednání o přehodnocení takzvaného Green Dealu nebo odstoupením od systému EU o obchodování s emisními povolenkami. Vláda by se podle našeho názoru měla zaměřit na prosazení mírových jednání mezi Ukrajinou a Ruskem, to znamená na ukončení války. Naprosto odmítáme, že vláda považuje za další z priorit předsednictví posilování takzvané kybernetické bezpečnosti, což zní sice dobře, ale ve skutečnosti se zatím skrývají pouze snahy o plíživou cenzuru opozičních médií a příspěvků občanů na sociálních sítích. Vyzýváme vládu, aby v průběhu českého předsednictví Radě ministrů Evropské unie hájila české zájmy, nikoli v ty bruselské, ale už nyní víme, že to je marná výzva, protože pro vládu Petra Fialy jsou na prvním místě zájmy Bruselu a Evropské unie, nikoli v České republiky a českých občanů, bohužel. Tak to byly dnešní aktuality, mějte se hezky, držme spolu, užívejte hezkého počasí a já se s vámi zase těším brzy na viděnou na svých sociálních profilech.